Zdravý člověk má mnoho přání, nemocný jenom jedno. A s těmi, kteří se ho snaží ze všech sil splnit, budeme nahlížet do tajů medicíny. Dobrý den, jsem Martina Kuzdasová a tohle je další díl videopodcastu Lékaři Féteru. A jeho hostem je ginekolog a porodník Leo Šteslík. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Pane doktore, vy jste od roku 2019 primářem porodnice u Sluneční brány Nemocnice Hořovice. Kam jste přešel z Gynekologicko-porodnické kliniky v pražském motole. Tam jste působil 26 let. Kromě porodnictví se zabýváte gynekologií dětí a dospívajících a v současné době jste také místopředsedou České společnosti Gynekologie dětí a dospívajících. České lékařské společnosti, společnosti Jana Evangelisty Purkyně. Tak to jen k vašemu krátkému no. představení. Já mám na úvod takovou záludnou otázku: kolik dětí jste přivedl na svět za svoji kariéru? Tak to samozřejmě netuším. Ty čísla jsou veliký, ale já jsem už odvedl spoustu porodů za svých studií v rámci. Zajímavého kroužku gynekologie porodnictví, takže v šestém ročníku, než jsem ukončil svá studia, tak jsem poslední evidovaný porod měl na čísle 440. Takže i takový zájmový kroužek, kromě fotografického, třeba <laughs> existuje. <laughs> ano. Odrodil jste si i vlastní děti. Někteří lékaři se uh, do toho nepouštějí, že by... Uh, rodili, operovali a vlastní rodinu. Jak jste na tom vy? Své vlastní děti jsem si nerodil, byl jsem poslušně jako otec u porodu, nicméně své dcery jsem si porodil. Chtělo se vám do toho? Nechtělo, ale... Byl jste přemluven? Byl jsem do toho tak nějak vtažen. Nešlo odmítnout prostě. A jaký to je Samozřejmě to uvažování, jestliže rodíte své příbuzné nebo známé z blízkého okolí, zaměstnankyně, tak je to samozřejmě něco jiného, než když vlastně tu ženu vidíte poprvé a nemáte k ní takový blízký vztah. Že? Jste tedy nervóznější? nervóznější. Ano, to uvažování je samozřejmě jiný, protože vidíte, co všechno se za porodu může stát a prostě je to jiný, je to stres, ano. Co se týče uh, hořovické porodnice, tak kolik porodů máte tam, když to nepočítáte uh, u sebe, kolik jste odrodil dětí, tak kolik se třeba měsíčně narodí v hořovické? V současné době měsíčně 100-120 porodů. Samozřejmě porodnost klesá ve všech porodnicích, takže v nejbližších pěti, šesti letech nemůžeme předpokládat, že najednou budeme mít těch 150 porodů, které kdysi bývaly, ale do těch 15, 16 set porodů je to takový číslo, který je, si myslím, na velikosti porodnice a její průchodnost optimální. Jak probíhá tedy porod a poporodní péče u vás v hořovicích? Tak my ty pacientky už vlastně seznamujeme, nebo rodičky, páry seznamujeme s tím prostředím v rámci předporodních kurzů, které teda organizujeme, ať už pro větší počet zájemců, nebo potom i individuálně v rámci té individuální péče. Což organizují naše porodní asistentky. Pak jsou to eh, předporodní kurzy eh, péče o novorozence, takže to zase organizují naši neonatologové. Pak eh, průběh eh, se snažíme, aby eh, o tu rodičku se starala pokud možno jedna porodní asistentka, čili individualizovat tu péči a eh, může si ji dovést až k tomu porodu, eventuálně odrodit. Takže přístup eh, individuální k těm pacientkám, a pak samozřejmě. Zachování nějaké intimity, přirozený prostředí. Vy jste zmínil to nezasahování do průběhu porodu. Jak to tedy vypadá? Tak porod v podstatě je fyziologický děj, že jo, který samozřejmě může přinést spoustu zádrhelů, komplikací, ale <hým> dneska máme spoustu žen, které chodí s takzvaným porodním plánem, který jsme schopní samozřejmě. Respektovat, pokud bychom jejím porodním přáním měli ohrozit jí nebo tu matku nebo toho, ten plot. Takže ano, snažíme se ten porod v podstatě nechat plynout, ale musíme bohužel, nebo bohužel musíme někdy zasáhnout v průběhu porodu medicamentozně, což některé ty ženy v tom porodním plánu nemají, ale musíme jim to všechno trpělivě vysvětlit. Samozřejmě, Jaká jsou ta nejčastější porodní přání? Tak mezi nejčastější porodní přání je, aby bylo co nejméně medicamentozně zasahováno do průběhu toho porodu. Nepřeju si nástřih, nepřeju si přípravu, to znamená ten toklizma, nepřeju si předčasné porušení vakublan, Nechci posilování díložní činnosti, například oxytocínem, nepřeju si v úzovkách jakoukoliv chemii, nechci jakékoliv těšící prostředky na bolest. Tohle jsme samozřejmě schopni respektovat, pokud, jak jsem říkal, není ohrožený eh, průběh porodu nebo stav toho plodu. A eh, vždycky, když je potřeba například posílit tu děložní činnost, tak to téma se musíme vysvětlit, proč to tak chceme a hm, pak už je jenom na ní, jak to. Přeber. Jaké všechny procedury tam jsou třeba k dispozici na nějaké ulevení a tak dále? Tak kromě možnosti úlevových poloh v podobě toho rozkládacího gauče, možnosti na tom gymnastickém bolonu, závěsný, závěsný aparát na uvolnění zad, třeba masáže, napášky aromaterapie. Takže tohle to všechno může těm ženám pomoct zpříjemnit průběh toho porodu. Vy jste vlastně v porodnici nedávno otevřeli rodinné poporodní pokoje. Co si pod tím představit? Já vím, že tam jsou i starší sourozenci, tam mohou být, mohou tam být tatínkové celou dobu, nebo jak to funguje? tak celý tento projekt je koncipován tak, že se jedná vlastně o velký rodinný apartmán se sociálním zařízením, se vším šady. A ano, umožňujeme přítomnost tatínků, partnerů po porodu na společném lůžku s rodičkou nebo s maminkou čerstvou, ať už po porodu spontánním nebo po porodu císařským řezem. A samozřejmě jsme připraveni na to, že můžeme ubytovat poporodu v tomto apartmánu i staršího sourozence zatím do třech let věku. Uvidíme, co ten čas přinese, jaké budou zkušenosti. Samozřejmě to dál se bude vyvíjet, že nějaký ty mouchy tam vychytáme třeba. Je tohle směr, kterým se vlastně ta poporodní péče bude podle vás ubírat tím rodinným? Určitě bude, protože... Na oddělení máme na standardní pokoje klasického typu, ale tohle to je v podstatě trend a do budoucnosti čekáme, že v podstatě s další rekonstrukcí e, nemocnice vlastně tyto poporodní rodinné apartmány přibydou. Co přítomnost důl u porodu? Tak e, při, samozřejmě umožňujeme e, té rodičce jednu doprovázející osobu, takže ať je to třeba e, tatínek, ale často mají s sebou i e, navíc tu dulu, která s nima už pracuje v průběhu tom těhotenství, e, nemáme proti tomu nic, protože v podstatě nemají ty duly smlouvu s naším zařízením a tudíž do průběhu porodu odborně nemohou zasahovat. Tam jde jenom o to, jak, e, jakým způsobem ovlivní e, psychologicky masáží, tu maminku, jaký pomůže, nebo i tomu tatínkovi. A samozřejmě je nejideálnější to, že spolupracuje s tím šetřícím personálem, třeba s tou porodní asistentkou. Když jsme u těch přání rodiček a u kvality porodnictví v České republice, u kvality i poporodní péče, Zajímá mě váš názor na domácí porody, protože to je velké téma, kontroverzní téma. Je to velké téma, jak jste říkala, kontroverzní a za mě a myslím si, že za tu širokou odbornou veřejnost je to věc, která až tak přijatelná není, protože nejbezpečnější porod je porod, který se odehrává ve zdravotnickém zařízení. Kdy můžu za porodu monitorovat stav matky a plodu, aktuálně na něj zareagovat, případně nějakých náhlých změn, což doma, a z pravidla za přítomnosti důly, možný pochopitelně není. Obrovský rizika s tím spojený, krvácení, ohrožení plodu, posléze i matky, zásadně osobně za sebe a myslím si, že za všechny svý kolegy, jsem proti domácím porodu. Výzkum Univerzity Karlovy, který byl zveřejněný v roce 2021, tak ukázal, že domácí porody ženy volí hlavně kvůli stavu péče v nemocnicích. Myslíte si, že máme ještě rezervy? Tak stav péče v nemocnicích, vím, co tím ty ženy asi myslí, že teda se k ním chováme nepřátelsky, protože bez výzvy jim provedeme nástřih hráze a tak dále. Myslím si, že tohle to už ubývá, že takový to, oni říkají, porodnický násilí se uvádí. Takže to je mnohdy neopodstatněný, protože jakýkoliv krok, který je potřeba udělat s tou ženou, je konzultován. A jestliže je něco, co si ta žena nepřeje, tak a priori, pokud neorozíme tu mámu a to dítě, tak neprovádíme. Ale v současné době, nebo už dlouhodobě, naše perinatologické výsledky v České republice jsou světové, na světové špičce. Tak já nevidím jediný důvod, proč by ta žena měla rodit v domácím prostředí a riskovat, že ohrozí dítě a sebe. Mnohdy říkají, že to těhotenství je bezproblémové, tak proč by nemohli porodit doma? Je to tak, že i u bezproblémového průběhu těhotenství hrozí ty komplikace? Tak zcela jistě fyziologický průběh těhotenství ještě neznamená, že v průběhu porodu nevznikne třeba akutní nitrodiložní tížseň plodu způsobená pupečníkovou komplikací, což v domácím porodu nikdo nerozezná a výsledkem toho může být třeba mrtvý plod nebo mrtvý novorozenec. A takže m, fyziologický porod ještě, ano, je to samozřejmě lepší, ale neznamená to na 100%, že ten porod bude co jedna. Protože přibývá umělých oplodnění. Proč se ženám nedaří otěhotnět? Nebo daří stále e, složitěji otěhotnět. Je to právě jenom tím, že odsouvají to mateřství až do pozdějšího věku? Tak e, když já jsem začínal s medicínou, tak e, žena, která neporodila do 24 let, tak byla jiná, zvláštní. Teďka je běžný, že rodí e, ženy kolem 30 let, tudíž odsouvávají ať už z kariérních důvodů, ekonomických důvodů e, svá mateřství. Tím ale samozřejmě s věkem víme, že klesá vaječníková rezerva na produkci těch olcitů. Samozřejmě podílí se na tom stres, jak jsem řekl, kariéra, civilizační choroby, diabetes, obezita a tak dále. Takže pak najednou ve 30 letech, když teda plánují to těhotenství, tak se jim to nemusí hnedle dařit. A pak teda jsou to adeptky na vyšetření v centrech asistované reprodukce. Mluví se hodně o tloustnutí populace. Je i tohle problém? Může právě vyšší váha komplikovat i početí? To zcela určitě, protože tyto ženy mají třeba anovoleční cykly, ale o tom, jak máme obézní populaci, tak to vám asi řeknou nejvíc statisticky už pediatři, který ve svých ordinacích toto řeší. My pak v ordinacích pro děti a dorost řešíme dívky s poruchou menstruačního cyklu, která i potom závažné poruchy menstruačního cyklu se potom mohou odvíjet e, následně potom i třeba s poruchou plodnosti. Takže už vlastně mladé dívky nebo malé dívky si zakládají e, tím pádem na problémy s početím? To se určitě. A... Antikoncepce, to je zase ten opačný, opačný problém. Může právě dlouhodobé užívání hormonální antikoncepce těch pilulek způsobit to, že pak má žena problémy s početím? Tak ví se, že dlouhodobé užívání právě té kombinované klasické pilulkové kombinované hormonální antikoncepce může vést k tomu, že po jim vysazení vlastně mohou přetrvávat ještě ty cykly dále anovolační, čili se nemusí i hned třeba do třech měsíců té ženě otěhotnět, ale může mít i po vysazení antikoncepce některé poruchy menstruačního cyklu, které třeba ne, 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 neví o tom, že má cykly anovulační. Ale může se to stát, že ano, čím díl ta žena užívá perorální antikoncepci, tak pak se nemusí hnedle podařit otěhotnět. Četla jsem, že právě užívání téhle antikoncepce klesá, že řada žen jí přestává užívat, že je odklon právě od užívání těch pilulek. Je to správně podle vás? Tak správně musí vědět, jestli teda, jaký jsou možnosti antikoncepce. To znamená, ta pilulka není to jediný, jako jediná možnost antikoncepční formy. A my samozřejmě jako lékaři musíme vědět, kdy, za kterých okolností tu antikoncepční metodu smíme či nesmíme aplikovat. Čili to jsou potom pátrání po zejména tromboembolických onemocněních v rodině. Musí se potom v těch pozitivních případech dovyšetřovat takzvané trombofilní mutace. Jinak samozřejmě ty lidi čtou, bojí se toho, je tam určitá obava z těch hormonů, ať už je to z obavy třeba z budoucích nádorových onemocnění, nebo z toho, že teda je to prostě nějaká chemie, který tomu člověku je, která je tomu člověku vpravována do těla, že tudíž je to něco špatného. Je ta obava oprávněná? Tak, jak jsem říkal, když víme, že, že tu antikoncepci smíme, tak ji podáme a je to věc, která je samozřejmě dočasná, než potom si plní ty těhotenské povinnosti. A jak dlouho tedy? Vy jste mluvil o dlouhodobém užívání antikoncepce. Co už je dlouhodobé užívání e, těch pilulek? Tak to je pojem relativní, ale jsou i případy, kdy žena právě z těch důvodů v 17 letech začne užívat antikoncepci a v 28 20. Jí chce vysadit, protože plánuje těhotenství. Tak to už je potom samozřejmě ano dlouho. Zase na druhou stranu, e, brát antikoncepci rok, pak ji na tři měsíce vysadit, pak zase brát rok a zase na tři měsíce vysadit, tak ten krok zcela správný jistě není. Proč? No Protože samozřejmě v průběhu té pauzy, kdy ta žena po vysazení antikoncepce e, vlastně má cykly nemedikovaný, tak zase můžeme zaznamenat nárůst vzniku vaječníkových cyst, takže to je rizikové tady, to vysazování pro vznik vajíčkové A pro něco dalšího. Další poruchy menstruačního cyklu. Takže raději. Intenzita menstruačního krvácení, bolest menstruační, takzvaná dysmenora, to všechno na no to má vliv. Ještě na závěr bych se chtěla dostat k dětské ginekologii. Jak velký je nedostatek dětských ginekologů a jak velký je problém, když dítě jde k dospělému ginekologovi, protože zřejmě nic jiného nezbývá. Tak my se snažíme, aby v každém regionu ta dětsko ginekologická České republiky, v každém regionu ta dětsko péče byla zajištěná. Ať už ve velkých městech, menších městech. A samozřejmě, ne vždy se to musí podařit, ale zase se setkáváme s tím, že maminka přivede například svoji 13-letou dceru ke svému ošetřujícímu gynekologovi, tak ten řekne: Já tenhle problém nedělám. Najděte si nikoho, kdo mm -hmm. tohle to dělá. Takže ta dostupnost té péče, na tom se snažíme samozřejmě pracovat a pak jsou centra, který řeší vysoce, nebo mají na starosti to, tu vysoce specializovanou péči, to znamená péče o pacientky s nádorovými onemocněními nebo s vrozenými vadami odvodných cest pohlavních. Kdy bych měla s dcerou poprvé přijít ke ginekologovi? Tak já si myslím, že optimální je právě od začátku, kdy ta dívka začne menstruovat, tak si myslím, že vůbec není na škodu, když ta maminka přivede dítě a řekne: Hele, podívej se. Uh, jestli ta naše dcera je v pořádku. To vyšetření je naprosto bezpečný, provádí se nejčastěji uh, ultrazvukovým vyšetřením přes břišní stěnu, čili nic, co by uh, tu pacientku traumatizovalo, obtěžovalo a uh, dozvíme se z anamnézy spoustu věcí, které potom pro ten život té dívky, té adolescentky je důležitý. Myslím tím ten gynekologický a uh, v těch poradnách nebo v těch ambulancích jim vystavujeme e, menstruační kalendáře nebo řekneme ano povedeš si e, evidenci dneska moderní aplikace v mobilních telefonech jak ty cykly běží a musíme jim vysvětlit která nepravidelnost například v tom věku 13 let je ještě v úvozovkách normální a která ta patologie nebo co už je potom patologie a co už, už potom vyžaduje tu specializovanou dětskou gynekologickou péči. Která nepravidelnost je v takovém věku normální? Tak může se stát, že dívka po zahájení menstruace, u nás nejčastěji se menstruuje, nebo zahajuje menstruační cyklus ve věku 12,5-13 let. A může se stát, že tři měsíce ta dívka pravidelně menstruuje, pak se může stát, že na najednou dva měsíce ten cyklus vypadne, to ještě je v pořádku, pokud po těch dvou měsících přijde normální krvácení. Ale pak se může stát, že právě po té pauze nastane krvácení, který trvá 14 dní, 3 týdny. Je to ať už rodiči bagatelizováno, typu já jsem to měla taky, babička taky. A ještě, co je nejhorší, když ten ginekolog třeba dospělý řekne, je, to je v tomto věku normální. Takže není to normální, že dívka krvácí 14 dnů. Dospělá žena s 14 letý, 14 denní krvácení by taky nenechala, už by svého gynekologa dávno navštívila. Na co to může ukazovat? Ukazuje to stoprocentně na anomalační cykly a u žen vlastně v tom, perim, nebo v tom věku, které se blíží třeba věku 45, takzvaný perimenopauze, když už jsou ty cykly anulační, tak ty ženy vlastně jsou adeptkami na kiretáž, což se vyřeší velice rychle. Ale kiretáž, to znamená vyčištění té dutiny děložní od té nepravidelné sliznice, tak ve 12 letech je to samozřejmě bráno jenom z vitální indikace a bráníme se tomu, takže to řešíme všechno medicamentozně. Co se týče délky cyklu u takhle mladých dívek, mají rodiče spozornit, pokud ta délka cyklu se mění nebo tohle je normální? Ano, v těch, do těch 15 let věku samozřejmě Jednou to má za 25 dní, jednou za 35 dní. Tak to si myslím, pokud ta intenzita menstruačního to krvácení je normální a nepřesáhne těch 7 dní, tak v tomto věku bych byl asi v klidu. Nicméně to, jak jsem říkal, jestliže to krvácení trvá díl jak 7 dní a je silný, tak pak už teda ta dí, to dítě by mělo dětského ginekologa navštívit. Ginekolog a porodník Leo Šteslík, díky, že jste se mnou byl Féteru. Děkuji za pozvání. Takový byl další díl videopodcastu Lékaři v éteru. Sledovat ho můžete jak v televizi, tak na webu CNN Prima News a poslouchat ve všech podcastových aplikacích. Mějte hezký den.